Bůh dopustil, aby se Bergogliova heretická činnost projevila už mimořádně zjevně v doktrinální deklaraci Fiducia Supplicans, která církevně legalizuje tzv. Žehnání párům sodomitů. Jaký je postoj písma svatého k sodomii? Starý i nový zákon varuje všechna pokolení před tímto do nebe volajícím hříchem, výstrahou trestu. Bůh za tento hřích poslal na obyvatele Sodomy ne boží požehnání, ale boží trest, a to oheň z nebe. Po něm následoval pro nekající sodomity i oheň věčný. Bergoglio tímto doktrinálním dokumentem oficiálně vyhlašuje sodomské antievangelium, za které dle Galaťanům 1.8.9 dopadá anatema a na zatvrzelé věčný oheň. Jakou manipulační metodu v dokumentu Bergoglio používá? Lstivě rozděluje požehnání na takzvané liturgické a jiné. Pak odcituje učení církve. Církev tedy nemá pravomoc udělovat liturgické požehnání neregulérním párům nebo párům stejného pohlaví. Tím uspokojí pravověrné katolíky, jako by dokument respektoval učení církve. V zápěti dodá své stěžejní ale. Je ale třeba se vyvarovat rizika, že by se význam požehnání redukoval. Touto manipulací prosadil žehnání párům sodomitů a legalizaci hříchu sodomie. Církevní žehnání sodomitům je veřejným pohoršením pro křesťany i nekřesťany. Fráze o tom, že toto takzvané požehnání nesmí připomínat uzavírání manželství, je alibismus. Jaký smysl má dávat požehnání lidem, kteří nechtějí opustit cestu hříchu a nechtějí ani hřích nazvat hříchem? Žehná se jim na cestu do pekla. Navíc je to i závažný hřích proti druhému božímu přikázání. Co se týká Bergogliovy doktrinální deklarace, pak kdo Jorge Bergoglia uznává za pravoplatného papeže, dostává se do absurdní situace. Musí tento věroučný dokument přijmout jako závazný. Za neuposlechnutí papeže dopadá trest, anatema, budiš proklet. Takto stanoví dokument Pastor Eternus, vyhlašující dogma o papežské neomylnosti z 18. července 1870. Zde nastává ostrý střet. Buď toto prokletí dopadá za sodomské antievangelium na Bergoglia, anebo na boží slovo, které sodomii zakazuje, tedy de facto na Boha. Zde se zjevně vyjevila oficiální Bergogliova spoura proti Bohu. Kdo poslouchá Bergoglia a podřizuje se mu, má účast na jeho veřejném proklínání Boha, zaštítěném církevní autoritou. Tato absurdní situace vznikla v důsledku toho, že papežský úřad okupuje arcikacíř. Vina dopadá na biskupy, kteří mu zůstávají podřízení a nechtějí se od něho oddělit. Drazí biskupové a kněží, doktrinální deklarace lži papeže Jorge Bergoglia je oficiálním dokumentem
protiřečícím podstatě katolické doktríny. Tento dokument je důkazem, že ho vydal zjevný heretik, tedy neplatný papež. Žádný biskup, ani žádný kněz teď už nemůže zůstat v pasivitě. Musí udělat radikální krok oddělení se od arcikacíře a od jeho zločineckého systému sebezničení církve. Proto vy kněží jako gesto oddělení přestaňte v liturgii zmiňovat jméno arcikacíře. Vy biskupové učiňte tento radikální krok záchrany o letošní Vánoci. Oddělte se od apostatického Vatikánu a své oddělení odůvodněte ve svém vánočním pastýřském listu. Tím vyjdete i se svými věřícími z duchovního prokletí a duchovní temnoty, ve které vás drží arcikacíř Jorge Bergoglio. Pak letošní Vánoce budou skutečně historické, jak ve vašem životě, tak i v životě vaší diecéze. Nečekejte a učiňte tento rozhodný krok záchrany.